obecním sále v Bohuslavicích se uskutečnilo setkání seniorů, které je pravidelnou záležitostí jedenkrát ročně. Které obec připravuje proto, aby se tito lidé, kteří si za svoji celoživotní práci, nejenom doma, v různých zaměstnáních, ale také pro obec, určitě tuto poctu zaslouží. Z pódia vše koordinoval starosta a místostarostka obce, kteří všem oslavencům společně popřáli jen to nejlepší. Žáci místní základní školy se pak postarali o předání kytiček pro všechny oslavence. Já bych jim chtěl poděkovat za všechno, co pro svou obec udělali. Popřáli jim hodně zdraví, sil do dalších let. Je již pravidlem, že se vždycky setká více než 100. Letos jsem to tak odhadoval na 140 lidí, kteří jsou zde v sále. Pozvání v tento den přijal hudebník a bavič pan Josef Melecký se synem, kteří nejen krásně zahráli, ale také seniorům vykouzlili úsměv na tvářích. Malá labička, a nebojte se, ludě, pojďte s náma. Pozor, ať to nespletete. Je toto setkání doprovázeno nějakým kulturním programem. Letos jsme pozvali pana Josefa Meleckého z Kravař, který určitě celou společnost dobře pobaví. Tak se měl uslavit, co přivili, to zručí. U každé růžovou zahradu, chodil bych s rukama dozadu. Postaráno v tento den bylo také o občerstvení. Pro všechny zúčastněné jsme připravili občerstvení, jsou to chlebíčky a samozřejmě něco sladkého a kávu. Pro dobrou náladu nesmí chybět ani vínko Jižní Moravy. Z Bohuslavic Markéta Plačková.